Daren Shane a Madame Okta. Kapitola čtvrtá. Ten večer jsem nedokázal myslet na nic jiného, než na panoptikum z růd. Pokoušel jsem se na něj zapomenout, ale nešlo to. Ani když jsem se díval na svoje nejoblíbenější pořady v televizi. Znělo to pošahaně. Hadí chlapec, blčí muž, cvičená pavoučice. Z té jsem byl obzvlášť na větvi. Máma s tátou si vůbec nevšimli, že se něco děje. Za to Ení ano. Eni je moje mladší sestra. Dokáže být maličko otravná, ale většinou je docela fajn. Neběhá za maminkou, nevykládá jí báchorky o tom, jak zlobím a umí zachovat tajemství. Co se ti stalo, zeptala se mě při večeři. Byli jsme sami v kuchyni a myli jsme nádobí. Ale nic. Ale něco jo, nedala se. Celý večer se chováš divně. Věděl jsem, že se bude vyptávat pořád dál, dokud se nedozví pravdu. A tak jsem jí pověděl o panoptiku z růd. To zní fantasticky, souhlasila. Ale určitě se tam nedostanete. Proč ne? Sadila bych se, že děti vůbec nepouštějí. Připadá mi to jako věc jenom pro dospěláky. Nejspíš by nepustili pískle jako si ty, utrousil jsem zlomyslně. Ale nám to v klídku projde naštvalo jí to a tak jsem se jí omluvil. Promiň, já to tak nemyslel. Jenom se vstekám, protože nejspíš máš pravdu, Eni. Já bych dal cokoliv, jen abych tam mohl jít. Můžu ti počít svoje šminky, nabídla mi. Když si namaluješ vrázky a tak, budeš vypadat starší. Usmál jsem se a pořádně jsem mi objal, což nedělám moc často. Díky, Segra, ale bude to dobrý. Když se tam dostanem, dobře. Když ne, taky dobře. Pak už jsme toho moc nenamluvili. Doutírali jsme nádobí a spíchali zase k televizi. Pár minut na to se vrátil domů tatínek. Pracuje na stavbách, hned tam a hned za stady a tak chodí pozdě často. Někdy je nabručený, ale ten večer měl dobrou náladu a točil se s Ení na rukou dokola. Jestli pak se stalo dneska něco extrovního, Chtěl vědět, jen co se přivítal s maminkou a dal jí pusu. V poledne jsem zasedal hetrik, pochlubil jsem se. Vážně? No to je paráda. Činíš se? Než se tatínek najedl, vypnuli jsme televizi. Má u jídla rád ticho a klid a často se nás u stolu vyptává nebo nám vypráví, co bylo v práci. Potom maminka odešla k sobě pořádat Alba se známkami. Je filatelistka a bere to velice vážně. Já jsem sbíral známky taky, ale jen když jsem byl menší a pro kde co jsem se lehko nadchl. Nakoukl jsem, jen abych zjistil, jestli nemá nějaké nové známky s exotickými zvířaty nebo pavouky. Neměla. Když už jsem byl u ní, nadohodil jsem něco o panoptikách z růd. Mami, začal jsem, byla jsi někdy v obludáriu? V čem? Podívala se a dál se soustředila na známky v obludáriu, zopakoval jsem. V panoptiku zrůd, růd, kde mají vousaté dámy a vlčí muže a hadí chlapce. Zadívala se na mě a zamrkala. Hadí chlapce? Podívala se. Co to pro boha je, hadí chlapci? To je, když zarazil jsem se, jakmile mi došlo, že sám nevím. No, na tom nesejde, Pokročil jsem rameny. Byla jsi tam nikdy? Zavrtěla hlavou. Ne, je to zakázané, a kdyby nebylo a jedna taková pouť přijela k nám, šla bys? Nešla, prohlásila a otřásla se. Tyhle věci mě děsí a kromě toho si myslím, že by to k lidem, co tam ukazují, nebylo poctivé. Jak to myslíš, nechápal jsem. Jak by se líbilo tobě, kdyby tě strčili do klece a lidi tě okukovali. Já ale nejsem zrůda, urazil jsem se. Já vím, zasmála se a políbila mě na temeno. Jsi můj andílek. Mami nech toho. Vrčel jsem a ohlazoval jsem si šešulku rukou. Ty trumbero, usmívala se. No jen si představ, že bys měl dvě hlavy nebo čtyři ruce a někdo ti ukazoval a lidi si z tebe utahovali. To by se ti asi moc nelíbilo, co? To ty ne, připustil jsem a šoural nohama. A vůbec, jak ti to s tím obludáriem napadlo, zeptala jsem se. Neponocoval si a nedíval ses na nějaký horor? Ne, bránil jsem se. Víš přece, že tatínek nemá rád, když. Neponocoval jsem u televize. Přece ti to říkám, ne, zvýšil jsem hlas. Vždycky je to otrava, když rodiče neposlouchají, co jim povídáte. No dobře, pane uražený, utrousila. Nemusíš hned křičet. Jestli ti moje společnost vadí, běž dolů a pomostátovi na zahradě spletím. To se mi nechtělo, ale maminka se zlobila, že jsem se na ní rozkřikl a tak jsem se sebral a šel do kuchyni. Takýnik vcházel zadem a všiml se mě. Tak tady se schováváme, zasmál se krátce. Máš dneska večer na pilno? Koukám, že ani nemůžeš starému nemohoucímu otci pomoct. Zrovna jsem za tebou šel, ohlásil jsem. Pozdě ucedil a zouval si holínky. Právě jsem skončil, Díval jsem se, jak si nazouvá pantofle. Má nohy jako koráby. Kupuje si 640. Když jsem byl menší, vždycky jsem si mu stoupl na nohy a on chodil i se mnou. Bylo to jako na dvou dlouhých skateboardech. Co budeš dělat teď, zajímal jsem se. Psát. Táta si dopisuje s lidmi z celého světa. Z Ameriky, Austrálie, Ruska i z Číny. Tvrdí, že mu dělá dobře udržovat kontakty s globálním sousedstvem. Ale já si myslím, že to používá i jako výmluvu, aby si mohl zalézt do pracovny a dát si šlofínka. Ení si hrála s panenkami a tak. Zeptal jsem se jí, jestli nechce zajít ke mně do pokoje a zahrát si postelový tenis. To používáme ponožku místo míčku a bačkory místo raket ale měla plné ruce práce s urovnáváním panenek, protože si hrála, že jsou na výletě. Šel jsem k sobě do pokoje a stále jsem dolů to z komiksů. Mám fóru senzačních komiksů se Supermanem, Batmanem, Spidermanem a Spawnem. Spouna mám nejradši. Je to superhrdina, který kdysi býval démonem v pekle. Z některých spounových příběhů jde vážný děs, ale právě proto se mi tak líbí. Zbytek večera jsem si četl komiksy a řadil je podle čísel. Svého času jsem si je vyměňoval s Tomem, který má obrovskou sbírku, ale vždycky mi něčím polil obálky a nadrobil mezi stránky a já jsem s tím přestal. Většinou chodívám spát kolem desáté, ale ten den na mě máma s tátou zapomněli a tak jsem zůstal vzhůru skoro do půl jedenácté. Pak si táta všiml, že se u mě svítí a zašel nahoru. Předstíral, že se zlobí, ale ve skutečnosti se nezlobil. Tatínkovi moc nevadí, když vývám až do noci vzhůru. To spíš maminka kvůli tomu dělá scény. A do postele nakázal mi. Nebo nebudeš ráno k probuzení. Ještě chviličku, tatí, jen co uložím komiksy do police a vyčistím si zuby. Dobrá, kývil, ale dělej. Nastrkal jsem komiksy do krabice a... A tu jsem dal na polici, co mám nad hlavou. Oblékl jsem se do pyžama a začal jsem si čistit zuby. Dával jsem si na čas. Drbal jsem je pomalu a tak jsem se dostal do postele skoro v jedenáct. Ležel jsem a usmíval jsem se. Byl jsem hodně unavený a věděl jsem, že usnu za pár vteřin. Poslední, na co jsem pomyslel, bylo cirko monstruozo. Přemítal jsem, co je asi zač ten chlapec, a jak dlouhý vous má ta vousatá dáma a co dělají Rudy von Ruka a Gerta Subata.